Softball jsem začala hrát ve 4 letech, ale myslím si, že softballovou pálku jsem začala držet tak podle mě už hnedka, jak jsem začala chodit. Taťka hrál vždycky tenis a začal trénovat a mamka tak ta hrála softball celý život, takže vlastně přes ně jsem začala hrát softball. Poprvé třeba do reprezentace jsem se dostala, když mě bylo 8, takže v žákovském věku. Takhle jsem pokračovala až do dospělosti s tím, že tak ve 14, v 15 letech přišla taková první vzpoura, že už se mě nechtělo hrát, ale překonali jsme to, takže hraju doteď. Do Trutnova jsem se dostala v roce 2019, mám pocit, kdy jsme vlastně postoupili z druhé ligy do extraligy a pak jsme hráli 2 roky extraligu. Já jsem ráda, že ve východních Čechách byl kvalitní softball a že tady mohli vyrůstat mladší holky, který s tím teďka pokračují a měli jsme fajn kolektiv, takže to je vždycky základ. Nadhazovač si myslím, že musí být psychicky odolný, musí více určitě trénovat a je to velmi jednostranný pohyb, takže je trošku kompenzace a asi i víc přemýšlet nad tou hrou. Přece jenom je u míčku jako každý nadhoz, takže je potřeba přemýšlet. Byla jsem vyhlášena vlastně v roce 2020 za nejlepší natazovačku extraligy. Dostala jsem nějaké ocenění, ale pro mě to není nějaké jako velké ohodnocení. Samozřejmě si toho vážím, ale výkon celého týmu je vždycky lepší. To jsme vlastně loni spadli, tak jsem dostala několik nabídek do jiných extraligových týmů a vybrala jsem si Žraloky Ledenice, kde vlastně teďka působím prvním rokem. Já doufám, že juniorky v Trutnově budou hrát tak dobře, že se do extraligy dostanou za pár let a přeju jim, aby si zahráli ve východních Čechách a za svoje město a nehostovali někde jinde.